To bylo to opravdu šílený, jako. Já on třeba na záchodech jsem reálně dal víc frajerek, než dá spousta frajerů za život. Real, jako fakt. První alkoholy a srandy. Tady to bylo třeba Gordon Ramsay Hood. Vítám vás zpátky. Jsme zpátky, čutulky zpátky a refio zpátky. Já jsem ještě tam. Pozdrav lidi. Čau ty lidi, čau youtubírci, čau youtubírci. To jsou spíš podcastírci. Toho nebude vidět? Co? Proč to bude to vidět? No tak já teďka zdravím, počkej. Čau, zdravím všechny, co jako jenom poslouchají. A zdravím samozřejmě i ty, kteří na to teďka koukají. Všichni na to budou vykoukat. Jak to? No a máme hrozný úvody, proč jsme teďka právě začali, je to bomba. Ale a, ne, řekni co, ne, nebudu si povídat hodinu, já vím, jak to dopadne. Jdeme natočit, kde se narodil, oblíbená série, ze kterých vyšlo několik nabitých dílů, zatím vyšel pouze jeden. Takže, Eriku, řekni, kde se narodil, ať to můžu ukončit. No. No. Já nevím, kde jsem se narodil. Ne, já nevím. Bulovka, Libeň, brácho. A kdybych to fakt nevěděl? A hodně lidí to fakt neví. Co neví? No, kde jsem narodil. A to jsou takový ty, co nedají ani rodný číslo. Dáš své rodný číslo? Jo. Tak říkej. Prej, a že si nepamatuješ heslo od toho, od pinu od karty? Tvůj? No, ne tvůj, proč? Jak máš ty? Ne, frej. Kámo, to proto nevíš, proto mi to nechceš říct. No hele, řekni co z toho, co jsi chtěl říct. No tak dej to ze sebe ven. Řekni to, co jsi chtěl říct. No takže, jelikož točíme tohleto video, který se jmenuje... Kde se narodil. Tak se jmenuje přímo to video. No to je série, kde se narodil, okay. Se jmenuje. Jakože hashtag, kde se narodil. Není to hashtag, ale to série. Měníš úplně pravidla, ty vole. Tak protože se to jmenuje... Kde se narodil? Tak čirou náhodou jsem dneska ráno začal psát a nahrávat věc o mém jako dětství, nebo spíš se jako tam vracím i k těm lidem a rapuju o tom, že jsem pořád ten samej kluk z Palmovky jako kdysi. Teď jsem byl vážnej docela, viď? Hodně. Zvláštní. No a... Co to možná uvěří? Ne, asi. No, mám tu beru, nevadí. Jestli chci gerat. 16. A kreku. Ne, asi. Ti 16, že kouříš. A pojďme se pustit. Se změnil, není to nic, čeho bych děnil, váš to tak není, pořád můžem prka, dělám problémy a pusery, jen jsme se rozhodli, že už nebudeme za luzery, kdo nedá na sobě, ale na streetu dělal škáru, ty se zpíval zábavu, když venka chtěli na štáru, mám jim fáru, jsem měl krávu a hromáru, ostatní krok, dal bych, že mám to lebej, nebyl to normální blok, kudy dělaj pořád halo, chtěj netázku, přitom vědějí, že je vysvednu a vyhodím na hlaváku, mám na párku, radši spědu čiluju, s mýma kábrama, ty stojí se zádama, o čem se vodí pánová, moje máma se má dobře, ta je za mě ráda. Starčí, teď? Zbytek na YouTube. Dobrý, takže... Pojďme honem do mého hudu. Kam se přesuneme jako první? Jak se jmenuje ten fyzio kámoš? Homy. Jo. Já zemím, že když to dám, tak mi vypadne jako z těch sušenky, no. Co jsem zakarvel. Tak se teda pojďme podívat, Homy. Podíváme se na ten barák. Jsem fakt vědavý, to se tam stane. Takže jsme na první lokaci. Kde to je? Bráško, řekni, kde jsme. Jeli jsme doprava doleva. Ne, tady to je můj hud, tady jsem vyrostl. Tady, se tady jsem doslova vyrostl. Jo. Jakože třeba o 30 cm. Ale bydlel jsi tady teda? Jo, jo. Tam tohle je místo, kde jsi bydlel. Narodil, tady to je Palmovka v Libni. Uh-huh. A narodil jsem se v Libni na Bulovce, v nemocnici na Bulovce. Jo. A normálně jakože od prvního dne, co jsem byl doma, tak jsem byl tady. Tohle je přímo barák. Kde jsem vyrostl. Kde jsi vyrostl? Ale on nevypadal takhle, vypadal spíš, on byl jako špinavější než to nahoře. Aha. A zajímavý mimochodem na tady tom baráku je, že byl postavený v roce 1912, nahoře je to napsaný, což je rok, kdy se potopil Titanic, že? Nahoře to se tam nejde.
A to tam vidím. Jako fakt. Tak 11-12. Takže ten barák postavili kvůli Titaniku? Ne, já jsem prdel. Jenom je prostě náhoda, že byl postavený, ale já jsem si vždycky rád dopřával důležitost, že jsem tady bydlel a že to je jako stoletý barák. Tak rád. Ne, to je jako bomba. Hmm. A... Hele, a jak vzpomínáš na dětství jako tady prostě? Jaký to tady bylo? No tak teďka to tady není jako už tak hezký, jak to tady dřív bylo. Jako dřív to bylo hezčí? Teda naopak, teď je to tady hezký, ne? Jak ne jako dřív. Aha. Když jsem byl malý, tak tady nebyly ty hezké barevné baráky, nebylo tady všechno opravený a tak dále. I když teda, když se podíváš na tady to, tak to opravený docela nabírá jiný obrátky. ale furt jako teďka je to fakt hezký oproti tomu, jak to bylo jako dřív. Tady to bylo úplně nechutný. Tady jsem měl strach, jednou si dokonce pamatuju, že tady třeba jsem zaparkoval nějaký frér v Porsche kabriolet. No. A všichni si úplně říkali, že frér jako zaparkoval úplně někam špatně, že? A odešel, nechal staženou střechu. Že? No. Aby jsme byli úplně v píči, to říkám, tak co to je za sebe vraha? Aha. A už jsme ho chtěli udělat, že jo? Dobrý, takže bydlel jsi s mamkou a s bráchou v malém bytě. A kam jsi tady chodil? Chodil jsi někam tady okolo jako baráku? No kde strávil takhle jako čas? Teďka se nedostaneme dovnitř, protože nemám od toho klíče, ale tam vevnitř je dvorek v takovém jako vnitrobloku. Aha. A tam jsme lítali jako celou dobu, anebo jsme chodili sem, ale tady před tím barákem bylo to bylo takový, že jsem fakt chodil ranec feťáci. Že fakt ranec. Jo. A hlavně tady, že jo, vedle, tady dřív bydleli jakoby vařiči, tam bydleli vařiči, že jako, tady to bylo třeba Gordon Ramsay Hood. Číni vařili. No, tady se jako vařilo jak to by bylo dobrý prostě, no. Jako naservírováno tu je určitě. Na bílém podnose, ale. Bílý podnosem. Ježiš. Cedím. Ale to, tady to bylo heavy, že jo, tady teďka je z toho nějaký K-centrum, nebo jak se to jmenuje, což je jako, že prostě provolí. Feťák nějaký, něco nevím. Aha. Že tam bylo snad chodí odezdávat jehly, dostávají čistý, nebo dostávají, nevím, možná nějakou polívku, nevím, něco takového. Okay. Vlastně, jako nějakou jsem zaregistroval. A tady ještě něco se dělo, nebo tady, nebo pojedem se podívat, kde se jako, že kam si chodil třeba ven, kromě toho, tak byl jsi v tom dvorku, nebo tady jako za barák? Na dvorku. Jsi v dvorku. Tak jako je vevnitř ten dvorek, nebo je na něm? Je vevnitř. Půjme k sobě upřímně. A my jsme v dvorku nebo na dvorku? My jsme momentálně venku. Jsme ve venku. Na venku. Na venkově. Na venku jsme teďka. V tajném baráku jsem vyrůstal, chodili jsme na dvorek a hlavně tady před barák, ale tady to bylo takový jako složitý, ale tady to bylo složitý, ale naštěstí tady bydlo nahoře strejda, když jako zrovna nebyl zavřený a ten vždycky jako vyhazoval jako ve špínovce. A lidi z ní měli strach a on byl takový, že já když jsem hrál jako malej automaty od 15 do 18, tak no. Jsem hrál převážně tady na Palmovce, že to byly dřív ještě takový ty herny, kam z normálně mohl chodit, tady jsem měl kníra nebo vypadal prostě, tak to bylo v pohodě. Nekontrolovali občanky. Tak já měl od 12 kámo špínu pod nosem, že jo, takže já už jsem jakoby byl v pohodě, že jo, takže u mě jsem v 15 lidi mysleli, že mám 3 děti a že už mají maturitu. Použiju tu maturitu si nemysleli. Použiju parenci děti nemůžou mít maturitu. Ale to, on volal třeba do těch heren a vždycky si jako jim zakázal třeba, abych tam chodil a tak, že jako byl takový ten typ, který sice dělal svoje věci, ale hlídal nás, aby jako jsme nedělali píčoviny a držel nás od nich. To bylo styl. A nebo když jsme potřebovali na cigarety, tak jsme šli do herny, tak jsme předali vole jenom barmance telefon, jo, dobrý, pohoda, plesk, Fredka vytáhla, dal nám love na cigarety, že? To bylo jako dobrý, no. Aha. Ale jakože vzpomínám na to tady rád, byly to hezký časy, ale vím, že třeba bych nechtěl, jako, aby moje dítě vyrůstalo v takový čtvrti a sešeně, že jako radši... A už to zlepšilo, ne, tady? Jo, ježíš, Palmovka je teďka úplně krásná čtvrt, tady chceš koupit byt a je to úplně lukrativní místo, jo. Ale dřív to bylo fakt jako hnusný, tady se děli hnusně, tak třeba tady prostě jsme měli okna my, jakože, a vedle toho, co jsou ty okna, tak tam normálně byli, tam normálně utopili holčičku třeba ve vaně a tady to, jak jsem vyprávil tehdy ten příběh, to se stalo tady, že jo. Tak já se děli zlá, úplně zlá. Tady úplně normální, že jsem přijel prostě frérka s kočárkem, s dítětem a střílí si buchnu prostě jakoby do žíly. Úplně normální, ale úplně normální. Hmm. A když jsme třeba, že když tam byli... A jak to řešili třeba fízlova?
Nějak, třeba když byla tady ta ženská, tak co udělá ženskou? Nic, jo. Hmm. Tak jsme, tam byli dole policajti na autobusáku, který tam jediný za co jako stopovali a co hrotili, bylo když si vyjel do zákazu vjezdu. No. Vždycky vyjeli, ale když tady byly problémy, nikdy nepřišli nebo se tomu vysmáli. Yeah. A tady jsme přišli a říkali jsme, že jako tady nějaká frajerka a že nám nejde jako o to jako zavolat na ní fízly, ale ať ti nějak třeba chytějí něco, aby jako přistihli s tím, aby jí mohli odebrat třeba to dítě a mohla jít to dítě do normální yeah. péče. Děcka, co žijou s těma feťákama, pak jsou jako v podstatě předurčený k tomu, no, jasně, aby byli no. taky feťáci. Hmm. No a třeba jsme jako šli na těma bengama, jsme úplně sprintovali, já si to pamatuju, aby prostě fakt nestihli. Jo. A tak oni řekli, jo, my tam přejedeme. No a nepřejeli vůbec. Hmm. Takže jakoby... Tady to bylo tak, že co jsi neudělal, se nám to nebylo. Takže máma furt vybíhala, že jo, vždycky vyhazovala. To jsem nechápal, máma ženská třeba s pantoflí v ruce, že nezbíhá. No s vařečkou, chápeš? A tady vyběhla prostě na feťáky, který tam prostě byly čtyři prostě velký frajeři, narvaný docela, že to nebyly takový ty hubený chcíplý feťáci, takový ty narvaný cigáni starý, že jo. A jako vždycky odešlo naštěstí, jo. Ale kolikrát tady bylo psycho, zažil jsem několikrát, že jsem jako vycházel z baráku a musel jsem mít teleskop, že jsem měl prostě strach. Tady fakt, tady se i stalo, přímo tady se stalo jeden konflikt s jedním tím, s jedním zmrdem. Že tady vyběhlo na mýho chábra, ale on nevěděl, jakoby, že můj chábr, že seděl v autě, že má 2 metry a hlavně nevěděl, to že měl, říkal, no. No, ale měl u sebe že ten klíč na vyměňování auta a tady vyběhl ze dveří, plesk, teleskop z ruky, že jo, pak jsme ho honili, pak jsme na něj narazili, že frér měl železnou tyč, no prostě jako, že tady se děly jako zajímavý věci, byla to ale nechtěl bych to jako asi zbytečně jako zažívat znova se svým dítětem. No jasně, tak to je přirozený. Čůvil. Ideál. Ahoj, já jsem Erik a vítám vás u nového videa. První posilovna, zážitky a motivace. No to opravdu šílený jako. Ne, teďka se nacházíme v ulici, kde je druhý stupeň základní školy, ten je za kamerou a před námi je posilka. To byla moje první posilovna v životě. A to si pamatuju, protože já jsem jakože sportoval nějak, ale ne jakože nikdy posilku. A pamatuju si, že když mi bylo 15 nějak, tak jsem začal chodit s jednou frajerkou, která snad odjela na měsíc nebo dva do Německa. Kvůli škole snad něco, nevím, nepamatuju si přesně proč, ale vím, že byla jako 2 měsíce pryč. Jo. A já jsem ji chtěl hrozně překvapit, protože jsem byl zamilovaný, že jo, první jako vážnější nějaký jako vztah. A pamatuju si, že jsem byl hrozně tlustý tehdy. A tehdy mě přemluvil kámoš, že s ním začnu chodit tady do té posilky a že až ona přejede, tak prostě budu narvaný, že jo. Jo. A takže jsem tam chodil, moc se nezměnilo za ty 2 měsíce, jsem úplně cvičil jak dem, nežral jsem dobře, ale cítil jsem se trošku líp. Jo. No ale tady to byla první posilka a ta odstartovala nějaký můj jakože fitness life, který absolutně na mě není vidět, protože jo. Jo, nedodržuješ. Jo, absolutně nedodržuju, ale teda mám období a když mám to, který cvičím, tak cvičím fakt hodně a to mám naučený od sebe. Tady jsem fakt jako chodil třeba kámo 4x, 5x do týdne. Už jako malej tehdy. Yeah. Jsem si koupil pernamentku a jel jsem bomby furt. Takže tady to jako začínalo. Tady jsem poprvé běhal pořádně jako někde. Takže já jsem třeba byl takový, že já reálně nešel ani běhat. Yeah. Já jsem mám, že když jsem hrál basket závodně, tak to bylo třeba nevím, v těch 12-13. Tak jako sice jsme tam ranec běhali, ale nikdy jsme nešli jako jenom čistě běhat. Jo, no jasně. No. Chodil jsem třeba i do Sokola jako malej asi 2 měsíce. Aha. A skončil jsem tam právě, protože se začal běhat, že? Já fakt nesnášel celoživotně běhání a tady jsem třeba poprvé uběhl hodinu v kuse. Okay. To jsem si řekl, že jakoby fů, dobrý. Aha. Takže posilka jako dobrá. A my jsme taky prodávali. To bylo taky vždycky srazit. A počkej, a jak to dopadlo s tou holkou? S kterou? No co odjela na 2 měsíce? Bezcená. Pardon. Ale od jí jsem napsal, že ho můžeš kouřit. Fakt? No jasný, no. Aha. Byla jediná holka, o který jako i vím, že mě fakt podvedla během toho vztahu. Ne, v tom během toho vztahu jako našeho. Že jako, jestli nějaká moje holka někde jako mrdla v nějakých mezipauzách, anebo no v těch mezipauzách, tak jako by nevím, chápeš, ale no. Jakože vím na 100%, že tady ta holka, ta první, tak ta mě určitě podvedla během té doby, kdy jsme spolu chodili. Aha. Až to byla prostě šla. Aha. A nejsem s ní, raketu, já jsem s ní byl jako třeba 2 roky nebo 2,5 roku. Ok, tak to je ale ranec dlouho. Jako od těch 15 do skoro 18. Jako. A vím, že jsem jako, ale já byl i hroznej kluk, to nemůžu jako počítat. Ale ona je šlapka, jako na tom, tak jsem se mění. Takže posilka, ve stylu. Super. Jdeme dál. Jsme teda... Teďka jsme na náměstí doktora Otakara Karla Čapka 4. z Jihomoravského kraje.
Kdybych mi nedodal ta Jihomoravský kraj, ti uvěřit. Ne, to vůbec nevím, jak se to jmenuje, jestli to má nějaký název toho náměstí, ale to prostě Komerční banka na Palmovce. A to je takový náměstíčko. No. A tady jsme se scházeli v podstatě jako celý dětství. Aha. Jakože vždycky, ať už to bylo, no jako hlavně s cigánama Ranec, že já měl jakoby dvě období. Aha. Jedno bylo, když jsem se bavil s cigánama Ranec a druhý s gádžema hodně. Jo. A když jsem se bavil s cigánama a to období trvalo třeba nevím, jako několik let, tak jsme se většinou sráželi tady. A byl to vždycky prostě jako bordel a ostuda, že jo, tak jsem tady ten náměstí, kde procházejí lidi, že jo, že přes Palmovku jezdíš směr Kobylisy, Ládví, Holešovice, že jo, Anděl, Karlín, Češkov, Vysočany, jako, no. Prostě taková jako křižovatka, že jo. A procházelo tady a projíždělo hrozně moc lidí a my jsme tady vždycky stáli třeba ve 30 cigánech a vždycky jsme dělali problémy, že stahovali lidi od cigarety, víš, jakože prostě píč. Hlavně tady dole u té banky je vstup do metra, jsou tam eskalátory, že jo? Aha. A tam, to jsem vždycky jako nesnášel, teda i já. Hlavně za to dávala hroznou bídu máma. Vždycky, když mě viděla, že tam jsem, tak mi dávala vždycky facku hned. Takže cigáni se sedali na ty eskalátory a nenechali, a prostě nevím, třeba chodili na těch eskalátorech a nenechali prostě ani jako lidi projít, chápeš? Aha. A fakt byly furt nějaký problémy a vždycky, když se někdo ozval, že jo, tak 30 cigánů náběh. Co je problém nějaký tady to? Aha. Takže tady to bylo takový jako místo, kde sice byla ale teda zpětně jako musím uznat, že jsme fakt mohli chodit kamkoliv, třeba do parku nebo něco. Že tady byl furt bordel, vajgly. A tak to možná i kvůli tomu, že tady bylo tolik lidí, že jste se nenudili, bylo furt co dělat. Jo, a hlavně když jsi malej, nemáš rozum, že jo, děláš píčky, následuješ partu a tak dále, že jo. A tady jako, já jsem jako nedělal nikdy nějaký extra průser, jakože extra, při kterých by mě chytili, což bylo štěstí. Ale vím, že když jsme jako tady byli, jsme byli fakt degeši, úplně ostuda jako, fakt ostuda totální. A vždycky, když nás tady třeba pak viděla, nevím, někdo třeba ze školy, že tady vlastně hned naproti bance je první stupeň základní školy, takže učitelé odsaď chodili normálně jako domů třeba, že jo, a když nás tady viděli odpoledne, kouříme cigáru nebo něco, jak byl problém, že jo. Takže to tady bylo takhle jako vyhrocený, ale v pohodě místo. Tady. Hele, a jak tak vypadal prostě den, když jsi byl tady, nebo co jste tady dělali, kromě toho, že jste si sedali na eskalátory? Kecali, pouštěli hudbu, zpívali, rapovali, tancovali. Jakože zábava prostě. Tady jako neřešíš, když se ženeš na jointa, tak se zhulíš, když se ženeš flašku, tak se opiješ. Takže prostě jste byli jenom venku a přičilovali jste venku. Jo, jenom flex prostě venku. Degešárna prostě úplně. A nebo my jsme sem, chápeš, brali třeba míč, a prostě chodili lidi, chodili tady babička, my jsme tady kopali s míčem jak dementi. A to bylo, kámo, furt kopneš míč, ples do auta. Kopneš znova, ples druhý auto. Tak kámo, reálně, já se fakt divím, tyhle, že nás tady nedobíjeli ty lidi. Fakt jsme dělali jsme takový ty věci, kdyby to někdo dělal u mě před barákem, a ne třeba s tím mým autem nebo tak, tak bych vyjel logicky, víš, jako, že budu že se mi kopeš do auta. Aha. A tady kámo, fuj, ježiš, takový věc, co se dělá. Nebo třeba někdo, chápeš, třeba přijel někdo s Mercedesem. Jo. Kluci šli hned strhnout znak. Chápeš, prostě úplně debeta, jakože. Hlouposti se tady děli. A hasle se tady, jo, hodně taky, no. Měl jsi nějaký, jakože tady, konkrétně tady, jo? No, jakože byly strazy před bankou, že třeba když někdo bydl v jedné ulici, druhý v druhé ulici a jeden potřeboval trávu, tak vždycky za 10 u banky. Prostě banka byl takový jako středobod jako Libeňáků. Aha. Tady prostě si věděl vždycky, já jsem měl strazy i pak jako s rodinou, třeba s otcem, když jsem se bavil a byl jsem malý a vídali jsme se třeba, tak jako mi vždycky řekl, tak u banky buď v jednu třeba nebo něco. Jo. Takže banka je takový jako fakt středobod všeho. Hlavně tady odsaď, že jsem přijížděli originál i jako děcka z jiných čtvrtí, že tady máš tramvaje ze všech směrů, metra jakoby vyřešený. Aha. Takže Palmovka, stříči, podávali jsme drogy. Ideál. Ne, tak ne. Jsme na místě, kde vznikl první hudební klip. Nebyl? Track jenom. Ne klip, jo. Takže jsi mi lhal. Kápa, jsem neřekl nikdy nic o klipu. Jsi řekl. Ne, tady. Pautě mi řekl, že tady vznikl první klip. Ne. Tady, u tohohle vchodu. Víš, kde vznikl první klip? Do toho ne, no. U mě nevím. Před barákem, přímo tam jako u mámy. Aha, tam jsi natáčel první klip. Jo, ve sklepě a před barákem a za barákem. A ještě něco jako na invalidovně, ale jako 90% toho klipu bylo jako u baráku. A tady vznikl první track. Tady vznikl v Mezihoří 13, tehdy u Krištofa Netopila, zdravím bráško. Tak jsme nahráli první track v mých 12 letech. A třeba první dva roky jsem nahrával tady. Do 12 do 14. Aha. Do 13. Máš někde uložený ty triky ještě? On to má někde na harddisku, ale přestože oba dva samozřejmě máme milion peněz na to.
do tohoto investovat, aby jsme to vytáhli z toho harddisku, máme logicky i čas na to udělat, tak prostě se vymlouváme na to, že na to nemáme čas. Takže prostě už třeba 150 tisíc let je ten harddisk někde rozhraný, někde schovaný a jsou tam aha. první tracky. A právě můj první track byl narepovaný s ním. Přímo s tím Krištofem. Šuboj Network, NETV, ORK a každý můj track je totální šleha. Vrátíme, když jsme byli malí, že jo? A já měl, jo, to je naše libeň, náš svět, náš život. Tady posloucháme jenom rap a hip-hop. Jo. Nás lidi, to tu vždycky žije. A to jste jeli takhle ve 12, že jo? Jak frajeři, že jo? A čo, u nás lidi, to tu vždycky žije, furt se tu chlastá, alkohol se pije, hulení se ženeš. Ve 12 výborný text. Kámo, alkohol tu se ne, hulení tu se ženeš na každém kroku, alkoholu ti dají tolik, kolik vypiješ loku. No a takhle ve stylu, tady jsme natočili první track, je to Libeň, MC yeah. Smoke, feat NETV, ORK, feat Praža. MC Praža. A já všech sedmi tady. Ne, asi. Čukám na okno a nic, nikdo mi neodbíral. Ne, asi. No a hlavně tady, kámo, v tom bytě, tam se děly šílený věci. Jo. Já spomenu, že třeba vole, cigáni z Karlína tehdy naběhli s Ganou normálně do toho bytu za tím frajerem prostě. Mm-hmm. Jen tak. No, že my si mysleli, že tam má nějaký věci, že ho neměl nic. První bar, ve kterém jsi opil. Jsme tu, no. Jsme tady. Vzpomínky na komat. První alkoholy a srandy. Pepe Lopez. Tady se grillují mrtvoly, jo? Zvířecí. To ne. A proč je tam napsaný? Tady dřív byly pavouci, kámo, vystavený. A už to není. Ne, ale čum, fakt to tam je napsaný. Grillování zvířecích mrtvol. Jo, tak jakože maso prostě, ne? Jo, maso. Takhle. Na tím nesmíš přemýšlet. Aha. Tak, tady to, mimochodem, tenhle ten bar je pro mě důležitý v tom, že já jsem nikdy nechodil moc do baru a do hospody. Aha. Nemám to rád prostě. A tady to byl takový první bar, kam jsem začal jako chodit. A pamatuju si, že to bylo při té příležitosti, že s tou holkou, s kterou jsem chodil od těch 15 do těch 18, mm-hmm. tak když jsem se, vlastně to byla první holka, s kterou jsem se, a jediná holka, s kterou jsem se nerozešel já, ale ona se mnou. Okay. Vlastně reálně od té doby se mnou nikdy nerozešla holka, mm-hmm. každý já vždycky se jako s flérkou. No a já byl z toho hrozně v prvě, že jo, první vztah 2,5 roku, že jo, když to bylo jako úplně na píč chození, tak jsem si myslel, že s ním zůstanu, takže v tu chvíli jsem byl v prvě. Z toho strašně. Uh-huh. A nevěděl jsem, co mám dělat. Já jenom kouřil, ale neholil jsem, nepil jsem, že jo. Ne, jo. A fet jsem jako nesnášel prostě už odmala, že jo. Takže jsem vlastně neměl ani pořádně, jak se vybít. A kámoš tehdy, Miky, že jo, tak ten mi tehdy říká, že ty tak pojď tady do baru prostě, jdeme do baru, opiješ se, zhulíš se prostě a vole, uvolníš se na chvilku, nemůžeš být furt prostě napjatej. A já nehulil, že jo, nepil jsem prostě, jako samozřejmě jsem to vyzkoušel, ale jako nebavilo mě to. A říkám, OK, tak jdu. A dali jsme si nějaká ořechovice, nebo nějaká m***ka, úplně panák za 17 korun, to si pamatuju. A vypl jsem to strašně moc, zhulil jsem se, byl jsem úplně píče. A pamatuju si, že jsem do toho baru šel úplně ubračený. A odcházel jsem, brágo, spokojený. Totálně. Takže první bar, no a pak jsme sem chodili, že samozřejmě jako na jointy, že tady se bylo normálně i vevnitř. Mm-hmm. A na jointy guláš tady, kámo, měli nejlepší. Tady měli guláš za asi 55 korun. Aha. A kámo, když se zhulil. Jak jsi tam dal guláš. Kámo, jsi zhulil. A ještě k tomu masu se i ten guláš jako docela, teda k masu, k tomu chlastu se ten guláš jako chodí. Tak jak já mluvím. Jako nejde ti to, ale jdou ti jiný věci. Po kameru, ne? Takže tady to bylo jakože dobrý. Takže bar, vzpomínka. No a jak dopadla teda ta první chlastačka, šel si domů prostě jo, jenom opilé? Jo, tak já, že jo, to je 250 metrů nebo kolik, to není asi 250 metrů. To není, ale je to jako v té ulici, kde... Je to všechno tady ty věci, co točíme teďka tady, ať už šlo o tu školu, to místo před tou bankou, kam jsme chodili ven. Všechno je to jedna ulice, no. Máme barák, prostě to je všechno jedna ulice. A samozřejmě tu mezi tím ještě milion spotů, který prostě nemůžeme ani narvat do toho videa, protože by to video mělo 3 dny, ale v podstatě jako v skoro v každém vchodu v tady té ulici se dělo něco, mám tam prostě spojenou nějakou velkou vzpomínku, ať už to bylo hustle, kamarádství, první nějaký holky, něco prostě blablabla. Tak jako tady ta ulice jako Novákových je pro mě úplně jako důležitá. Proč se vlastně mohl nechat i vytetovat klidně. Jezdíš sem někdy? Ne, vůbec. Teďka v posledních jako letech jsem jezdím jenom za mámou, že jo? Aha. A jinak vůbec, jakože já tady už skoro nikdo jako asi ani nebydlí, na základku ani na první, ani na druhý stupeň nechodím, že tam není jako za kým, tam ty učitelé už jako nejsou. A
A tady není nic vlastně, no. Jako třeba dřív, jak jsem si říkal, že bych odsaď nikdy nemohl vypadnout, že bych tady chtěl zůstat, tak tady už bych třeba v životě nechtěl bydlet. No jasně, no. Prostě už je to tady. To máš i v nějakém tracku, že bys nikdy tady odsaď nechtěl. Jo, no, v hodně tracích dokonce snad myslím. Já jako nějakým to, jsem to slyšel, no, nevím v jakém teďka. Že to tady jako miluju, ale upřímně nemiluju, prostě nechci tady být, nechci tady to zažívat. Tady prostě, sice už to tady není ani jako tak špatný, jak dřív, třeba skrz ty feťáky a tak dále, ale prostě nechceš tady jako bydlet, je to tady už takový jako ohraný. Není tady nic, co by mě zajímalo. Yes, vzpomínky akorát. No. Přesně vzpomínky, jenom je to, ale to, když tu jsem teďka a vzpomínám na ty věci, tak já mám pocit, jak kdyby to byl život úplně jako jinýho. A ne můj. Fakt, jakože tak daleko to je všechno už jako v minulosti, i když to není tolik let. No jasně. Ale no. Pro mě pocitově to je tak daleko v minulosti, že... Tak já se tě dřív taky ho neznal, no. Jako takovýho, jak vyprávím, co jsem dělal, tak, no, tak nikdo mě takhle neznal. Já byl fakt jako jiný člověk, mě hrozně změnila jako hudba. Jsem to furt já, jsem furt sám sebou. Ale že ješ prostě úplně jiný život. No jasně, jakože. A jsi úplně mezi jinýma lidma, vyděláváš úplně jiný peníze, děláš úplně jiný věci jako práce, máš jiný povinnosti, jinou zábavu, jiný odpočinek, úplně všechno je jiný. A tím, jak je všechno jiný, tak se to strašně odlišuje od toho, v čem se vyrostlo. Proto ani není možný, abych já se svojí prací se třeba viděl s někým, kdo tady třeba ještě bydlí. No jo. Protože prostě ty lidi mají svoji nějakou zase práci, nějaký svůj život, který je úplně diametrálně odlišný. A jinou mentalitu už úplně. Taky. Žiješ prostě v jiném, jakoby v jiném světě, když tak vymáš. Úplně, úplně. Proto mám pocit, že když mluvím o svém jako životě jako v dětství nebo o mém dospívání a vyrůstání v Libni, jak mám pocit, že to je fakt život někoho jiného. Už to není tak, chápeš, tady dřív takhle, kdyby jsme tady třeba před 10 ještě lety možná, ale to už jako naposled, to už byl fakt konec toho. Jo. Ale před 10 lety, kdyby jsem tady takhle seděl s kamerou a točil, tak máme na záběru třeba 25 lidí za půl hodiny. Aha. Víš, přijdeš, tady čau brácho, čau, jo, tady to nevíš něco o tady to nevíš, kde sehnat trávu, prostě víš, jakože tady to žilo, tady to bylo frekventovaný a bylo to napojený, fungovalo to tady všechno mezi sebou. A teď už to prostě... Jako, není tady nějak musí jít. Je to tu mrtvý prostě. Jsme u základní školy, kde se dělá karate. A já jsem chodil taky na kroužek karate, ale. Fakt? Jo. Tady jsem chodil poprvé. Tady vlastně začaly moje bojové sporty. Já jako nejsem žádný bojovník nebo tak, ale dělal jsem, já nevím, karate, capoeiru, kung fu, box, jo. A pak jako v dospělosti už jakože i ty ostatní, ale ty jako základy jsem měl tady, že jo. Okay. Nám vždycky škola zaplatila nějakého instruktora, že jo. A tady jsem chodil na capoeiru, kung fu a karate. Jako malej. No a tady to je první stupeň, takže první až pátá třída. A tady to bylo v pohodě prostě, ráno přijdeš, zmizíš do školy, do družiny jsem chodil vždycky, že jo. A chodil jsi fakt do školy? Jo, ranec. Jo? No, jako, že dodržoval jsi jako docházku? Tak já jsem základku nemohl ani jednou. Fakt? Máma roštípala strašně. Máma byla jako hodně přísná na tady to. A hlavně měla dobrý jméno i u učitelů a ředitele. Jo. Věděli, že prostě máme furt v práci, že je na nás sama a že my jsme byli hlavně chytrý děti, jak tak já měl do pátý samý jedničky. Fak, jo. Brácha snad do devátý měl vyznamenání nebo jedničky, něco jakovýho. A byli jsme jakože chytrý ranec. A akorát já byl víc problémový než brácha. No. To byl průser. No, ale bylo to tady v pohodě, chodili jsme sem do družiny, učitela jsme měli rádi, učitelky nás měli rádi. Školník byl nejlepší, že jo? Když jsme potkali tady paní školníkovou, jsme pokecali. Takže tady je to fakt bomba. Jakože tady zrovna na ten první stupeň mám fakt hezký vzpomínky. Aha. A teď se vydáme na druhý. A mimochodem, největší halus, tady to je první stupeň. A tady o jeden vchod, nebo dva vchody dál, bydlel celý život kámoš. Tehdy můj nejlepší kámoš, o kterém jsem napsal track skip pro kamaráda. To znám, no. No a to je pro týka, co tady bydlel, že jo? Vzpomínám, že jsem tady jednou zvonil. Když jsem ho chtěl najít a nemohl jsem ho jednou najít, tak jsem zvonil a vylezla tehdy jeho máma na okno, že jo. Ona nevěděla, že já jdu rozbídá v ruce teleskop, že jo. A doufám, že bude doma von, že jo. Aha. A Lárka vylezla a říkám, dobré, jako je doma Ondra. Není. No, kdyby teďka vylez z toho auta. A já, m***o, nábyl. Tak to je chcípák, ten by dostal, že jo. A takže na základku, nebo na základ chodil jsi jakoby často na základku? No často furt. Nebo furt jako. Pokud jsem prostě nebyl vyloženě fakt rýl nemocnej, no, tak jsem byl jako to. Takže až pak na střední si, protože tak to máš v trackách, proto jo, se na to ptám, tak my jsme se o tom nikdy nebavili, že jo? Střední byla průsep, že střední to už byla taková jakože fakt moje jenom, že to základku. Hele, a jaký jsi měl vztah s učitelama na základce? Bomba. Mě měli na prvním stupni mě měli mega rádi. No. Protože mě znali jako bráchu Romana, že jo, který jsem taky chodil. A
jako mě znali tak, že já nevím, třeba brácha, když byl třeba ve třetí nebo ve čtvrtý třídě, tak já byl, ne, když byl třeba ve třetí, tak já byl ještě ve školce a já jsem s nima jel tehdy na školu v přírodě, že máma tam měla jako vychovatelka a protože samozřejmě jako nechala doma a jel jsem s nima, tak jsem jezdil takhle s těma staršíma jakoby frajerama na to, na školu v přírodě, takže mě ty učitelé znali fakt jako ještě od školky, takže pak jakoby to bylo v pohodě a vlastně až na druhém stupni se to zlomilo, že jsem se začal chovat jak a všichni vždycky mi říkali, jako, že jsem ta špatná verze bráchy prostě. Jo. Vždycky mi říkali, to je ten zlobivej. Nejvyšší verze. Takže, a takže na druhém stupni jsi měl jako furt dobrý známky? Už ne, tam se to jako už od čistý třídy bylo, ale ne, protože bych byl blbej, ale že jsem na to fakt sral, jako vyloženě. Že tam bylo spousta látky, které jsem fakt jako rozuměl a já jsem na to fakt sral, už jsem začínal jako usínat při hodinách, což já mívám jako strašně, když mě něco nebaví, tak fakt jako usnu, bylo prostě. A tady na té jako základce to už začínalo, ale nebylo to ještě tak tragický, jako na té střední, tam to bylo úplně ústřelé. Jo, ale furt i na druhém stupni si prostě chodil furt. Jo, docházku jsem tady měl úplně 100%, tak tady bych nemohl mít, jako mě máma prostě rozsekala úplně a mě hlavně několikrát hrozil pasťák, že jo. Jo. Takže tady bych jako, že ještě začal zatahovat, tak už jako v tom pasťáku, to už neokecám. No jasně. No. Takže to bylo docela v pohodě. Dobrý, tak jo, tak přesuneme se na střední, no. No a teďka teda jsme na Sokolovský, což je ulice vejš, než ta Novákové, než ta Novákových, ve kterých jsme byli celou dobu. No a tady je zaprý pošta, kde jsem si často nevyzvedával dopisy a exekuce. A je tu hlavně bar Odysea, který dřív nebyl bar, teď to vlastní můj kamarád z dětství, s kterým jsme právě jakože dřív dělali prostě píčoviny a tak dále. Tam on se jako dal dohromady dřív než já, vzal si bar. A je to prostě úplně krásný místo, že jo, teďka on to fakt dal úplně dokupy, úplně to vyčistil, ale byla to dřív herna, úplně fakt špinavá tsunami. A tam jsem kámo prohrál strašně, protože když jsem hrál, mi bylo 15 až 18, že jo, hlavně. A tam pracovala kámoška jedna, která se mi strašně líbila, Andy, ona byla fakt nádherná. Ale ona měla jakože divokou minulost, prostě, že se jako jela nějaký své pecky. Ale i přesto, že byla jako v úvozovkách zkažená, tak to byla prostě jako fakt andíle. Jsem ji fakt miloval platonicky strašně, nebo ne platonicky, doopravdy. A ona mě vždycky nechávala vyhrát, že jo. Že jako vyhrát, nechala mi to vybrat, i když věděla, že mi prostě není 18, že ona chodila třeba s klukama, který se znali s mým bráchou a tak dále, takže byla tam taková protekce. No a tady jsem hrával strašně, tady jsem jako prohrál obrovskou raketu, ale samozřejmě taky jako i vyhrál docela dost. Kolik jsi nejvíc prohrál za jeden den? Záleží, jestli bereš prachy, který jsem měl vybraný, nebo prachy, který jsem měl jako už třeba vybouchaný, ale hned jsem je prohrál, ani jsem je nevybral. No to je jedno, asi kolik, jako, kolik jsi dohromady klidně, oboje. Prostě kolik jsi jako nejvíc prohrál, že dejme tomu, i když jsi třeba byl v plusu, nevím, nějakou částku a pak jsi prohrál. Prostě kolik jsi nejvíc prohrál? Jako vybraných vím, že jsem třeba šel jako skoro s ničím, s pár korunama, s pár stovkama třeba nebo s pár tisícema a vybral jsem třeba 70. Jakože jsi vyhrál 70? Vybral, nevyhrál, vybral. Že jsem fakt jako si jako OK, mám 70, jdu to vybrat a mám fyzicky v ruce 70 tisíc. No jasně, ale přišel jsi s pár stovkama, vyhrál jsi 70 a vybral jsi. Jo. Takže se vyhrál. Jo, ale to se nestávalo jako skoro vůbec, spíš to bylo tak, že jsem jako úplně pravidelně to bylo, že co bylo fakt jako opakující se vzorec, tak to bylo to, že jsem třeba nevím, měl 500, 700, max litr. Šel jsem tady, šel jsem na Royal, tam jsem pustil všechny prachy do toho a prostě jsem hrál 5+5. Dostal jsem se hned do vinu, abych mohl hrát za ty vyšší částky, ale samozřejmě i prohrávat rychlejc. A tam mi vždycky prostě přišlo něco a jakmile tam padly prostě zlatý štíty, tak to násobilo dvakrát tu výhru. A tak měl jsem prostě vychytaný takový systém. Aha. A samozřejmě z dlouhodobého hlediska jsem víc prohrál, ale někdy to fakt jako vycházelo. Ale kolik jsem jako nejvíc prohrál, co jsem jako nevybral, tak to bylo prostě přes kilo úplně normálně. No, 600 tisíc. No, že se mi stalo, že jsme prostě šli hrát a byli jsme tam i kilo prostě nevybrali jsme to, prostě jsme to probouchali zpátky. Když jsme byli hladoví, jsme si řekli, tak máme kilo, uděláme třeba aspoň 3 a pak to vyberem. Jo. Ale to je klasika, máš 10, řekneš OK, vyberu 20, dostaneš se na 20, řekneš tak vyberu 30. Jo. Nikdy to není dost, proto je hraní automatu a celkově jako gambling úplná past. Proto jsem radši jako se začal věnovat třeba tomu hustlu, sice to byla taky stejná
Kevina, ale nám se aspoň věděl, že když prodáš tolik tady toho, tak dostaneš tolik peněz. Jo. Víš, že tam byly jistý ty prachy. A jsi jakoby odměněný za tu práci. Jo, doslova, že tam jako líp to můžeš korigovat. I ten výdělek, prostě všechno kompletně. U těch automatů je to strašná náhoda. A spíš je to jako o náhodě skrze to, že kdy ty tam přijdeš. Protože kdyby si hrál furt jenom dokola na jenom automatu, tak automat je nastavený na nějakou procentuální šanci výhry. A tím pádem by zostej. Takže šlo spíš o to, kdy, jak tě zrovna přál štěstí, jsi se zrovna přišel na nějaký konkrétní automat v den, kdy tě má vypl, jako kdy má dávat, anebo jestli jsi přišel v době, kdy byl prostě nakrmený a chtěl tě sežrat. A hodněkrát se nestalo, tolikrát jsem prohrál takových peněz a hlavně důležitých peněz, že jsem třeba měl fakt něco zaplatit. Já jsem měl spoustu jako dluhů a problémů jako kvůli tady tomu právě, že jo. Prostě první velký jako repový prachy šly na dluhy. Jo. Říkám prostě furt, tak to fakt je, že jsem byl fakt debil úplný. Mohl mít Bentley vyjebaný. Tak život. Vydělali jsme víc pak. Takže ahoj vlogisti. Vlogisti jsme právě na druhé škole. Jo? No. Jako jo, byla to druhá škola. Je to druhá škola. Jak jsem tě rozhodil, ne? Nerozhodil, jsem byl pejstej. Vítězství. Os. Teďka jsme na mojí střední pramen, střední odborné učiliště gastronomie a podnikání. To z někdo bych to četl, ale fakt si to pamatuju. Frajer tamhle, nebo frajerka jde s tričkem a mikro PlayStation, to cením. Ale fakt, ale. Tak to předlišel, ten PlayStation. Dobrý. No a tady na tady střední jsem byl od 15 až třeba do 19 asi. A přitom jsem byl na tříletém oboru, že jo. Ale vím, že já jsem chodil a šel jsem vlastně prvák, druhák, třeťák, znovu třeťák. Pak jsem zkusil vlastně ještě jeden třeťák. Aha. Takže vlastně jsem byl třikrát ve třeťáku tady. Aha. No jasný. A ani jenom jsem to nedodělal, že jo. Jo. Po každý jsem se na to sral. A tady na té škole to byl průser hlavně, že my jsme sem přišli a my jsme byli první den hrozně hodní s mým spolužákem, spolu sedícím v lavici dokonce. A tím, že jsme byli jediný hodný a normální, tak nás měli hned všichni hrozně rádi. Udělali z nás předsedu a místo předsedu třídy. Chápeš, já byl předseda třídy. A já byl hlavně jako hrozně chytrý, že jo. Tak hlavně kámo tady na té škole, když jdeš na číšníka, no. Tak prostě i podle mě, i když jsi úplně tak to musíš dávat, víš, že to jako je easy. Aha. Takže já jsem prostě spal, chodil na cigára, prodávat za minžama. Kam třeba na záchodech jsem dal víc frajerek, než dá spousta frajerů za život. Real, jako fakt. A pamatuji si... To ani náhodou. Ne, ale od oka číslo. Nevím, kámo, třeba jako... Jako za tu dobu jenom, co si chodil sem do školy. To teda bylo víckrát. Jo. Že jsem měl nějaký jako kámošky, s kterýma jsem prostě jako felil. Třeba z jiný třídy. No jasný. Dali jste sraz na záchodech. Třeba, prostě. Třeba. Ale jakože, když nebudu počítat tolik osob. Nikdo nikdy nepřišel? Tak někdy přijdou, ale tak co udělají? Jako, víš, co jsou zavřený dveře. Víš? Jo. Co uděláš? Nic, jo. A samozřejmě tam byly furt průsery nějaký, že jo. Tam byly i bitky, že jo, a tak dále. Ale ty drogy byly průser. Párka přijeli Benga do školy a chtěli jako to tady různě nějak prohledávat, ale naštěstí ne nikdy mě. Ale tady jelo všechno, tady kámo jeli vždycky prostě přestávka velká, když prostě na jumpa, cíga, uděláš nějaký haslo, něco, pak si koupíš v kiosku jídlo. A kámo, co jsem třeba dělal v kiosku, jak jsem byl jako oblíbený docela na té škole a zároveň jsem měl i docela respekt, tak třeba byla nejdelší fronta o přestávce prostě u toho kiosku, fakt třeba 20 dětí, víš co? A já jsem vždycky jako, že šel, vybírám a vždycky, když už někdo jako platil a končil, tak já vás poprosím rovnou tady to, že a furt jsem takhle předbíhal, že jo? Nikdo mi nikdy nic neřekl. A nejlepší trik, to mimochodem vyzkoušejte ve škole třeba, nebo ani ne ve škole, pak kdekoliv, když přijdeš a prostě s někým mluvíš a najednou mu jako... Jo, děláš furt. A já vždycky úplně chudáci lidi. Ale Ježíš, přijdeš prostě na tu paní. A ona to jako věděla, že se dělám, že se pak smála taky. Ale já třeba, dobrý den, já bych vás poprosil... No, pak co? Jestli byste mi mohla podat tam ze spoda, nevědělí. To je taková... Čuja, ale je to taková strašně. A takovýhle věci jsme furt dělali, že jo. Nebo třeba jsme dělali, že mě fakt jako na té škole znali, že já byl jako buď jsem byl brutální průserář, anebo jsem byl strašně hodnej. Aha. Takže mě prostě tak či tak všichni znali. A spíš mě měli rádi, si myslím. Takže já jsem třeba kolikrát neměl ani prachy, že jo, prostě, takže jsem šel normálně a vyžebral jsem se doma v tom kiosku, kde jsem třeba řekl, že jí pak přinesu nějaký love. Ať mi dá sušenku nebo dortík, že mám hlad, že jo, jsem zvolený třeba nebo něco. Takže tady na střední to bylo divoký. A
těma holkama teda ještě, jo, tak jsme to přeskočili. Kolik jich bylo třeba. Kam nevím, kolik přesně jako bylo jich, já nevím, třeba bylo 7 klidně. Jako. Ale jakože těch jako věcí bylo typ, jo, nevím, vlastně třeba jako 30krát jsem se udělal minimálně tady v té škole, jako při hodině. Ale já jsem kámo tady to třeba měl už i na základce. Jo, i na základce se. V 9. třídě jsem měl mé holku jako u nás ve třídě. No. Která prostě se mnou vždycky šla na záchod normálně. Fakt kámo, to je hnusy to. A to byla holka, s kterou jsem pak přišel o panictví. Mm-hmm. Že na záchodě jsme jako mrdali, že jo? Jo. Tehdy. Nejlepší bychom byli třeba na, že to je vlastně škola a ta vysoká budova vedle toho, to je hotel, Pramen přímo. Mm-hmm. A tam hotel, taková ubytovna spíš. Mm. A když jsme měli třeba nějaký akce jako gastronomický skrz školu, tak jsme třeba, když to bylo dlouho do noci nebo něco, tak jsme to dělali, že jsme tam měli jakoby i přespání. Uh-huh, uh-huh. No a tam, že jsme vždycky vlastně, tam třeba se sešli jako studenti prostě z různých tříd a prostě byly tam, že i frajerky. Jo. A kámo, mejdany na těch pokojích a tak. Mm-hmm. Pak se ráno probudíš bez cigaret, bez jídla, bez pití. Mm-hmm. Nemáš ani na jízdenku, prostě tady odsed, kámo, zrovna třeba nejel vůbec autobus nebo něco, mm-hmm. že jsem musel jít fakt třeba 15 minut pěšky, což teď je úplně pěkovina, mm-hmm. ale tehdy, kámo, 15 minut pěšky jít nechceš. Víš, všechno autobusy, jo, všechno socká, přibližuješ se, jak to jenom jde. Mm. No bylo to dobrý tady, jakože. Mm. A problémy, že klasický s přezůvkama, se vším, známky. Mm. Jsme kámo dělali třeba věci, že jsme měli jenom učitele na češtinu. A byl fašou, ale jako regulérní. On třeba vždycky na mě jako se podíval, on měl vždycky brejle velkou vepřovou hlavu, vždycky Herzigojner. Takhle kámo, jakože byl úplně, jo, fakt jako reálně říkal, že jako Cigojner. A já vždycky, vy jste skurvený rasista, pane učiteli, že jo? A on to vůbec, jste snad Cigojner nebo ne? A úplně jako tak, a vždycky dělal takhle s tím prstem. Takhle se zatvářil. Mně se líbilo, jak jsi řekl, kurvený rasista, pane učiteli. Jo, ne, takže kámo, to bylo fakt zvrt rasistickým, kámo, jako mluvil třeba furt o Hitlerovi a o Německu, on učil totiž i němčinu. A on byl kámo psychopat a on furt, já jsem kamarád s panem Karlem Gottem, kámo, už v životě neviděl Gotta podle mě ani z vlaku, chápeš, ale furt, že my jsme přátelé a tak dále, že jo. A mu říkáme, ukažte fotku, pane učiteli. A on, nebudu vám vůbec nic ukazovat, téma soukromí a tak dále. A proto prostě, mě mluví o to soukromí. On byl ale fakt psycho, už on dělal fakt zla, jakože fakt jako říkal, jako to, že já jsem mu prostě jako nadával takhle, byl jsem na něj fakt hnusnej. To nebylo jen tak, já jsem ho třeba měl hrozně rád ze začátku, ale kámo, když prostě až jakoby hodinu a on prostě jakoby volává, zkouší. Já jsem třeba odpověděl na něco a odpověděl jsem většinou správně, že čeština mi šla. Hmm. Tak frajer prostě úplně stejně to jako degradoval ten můj úspěch, jakože prostě dával furt jakože, no na to, že jste Herzigojner a takovýhle věci, to je prostě fašovaný, rasista skvěnej. No a my jsme mu dělali to, že jsme třeba vzali, měl kancl a měl vedle toho automat na vody, že jo. Aha. A my jsme přesunuli celý automat před kancl, aby frajer nemohl vylíct, že jo. Ježiši. Úplně jako šílenosti. Ty vole, někdy bych se vrátil do školy, to jo, jako, ale teda musím říct zpětně, jsme byli fakt kámo parchanti na přezdržku. My osobně, jako tady na střední jsme byli fakt mrdí. Já si pamatuju, že třeba on jednou mi takhle nějak nadával a to už bylo třeba, nevím, první, to byl snad už první třeťák. No, první třeťák, myslím. To byl s mojí původní třídou a prostě já ho měl fakt kámo na párku, strašně. Já měl jako i tu školu na párku, ale fakt jakože nezodpovědnej dement prostě. A pamatuju si, že třeba kámo frér mi tam něco nadával, říká, já jdu na cigáro, pane učiteli. A on prostě, co začal nadávat, že jo, říkám, co uděláš. Jsem fakt kámo jak takový degeši z Bastardů, z toho filmu. A prostě on třeba přišel a začal dělat prostě takhle. A úplně jako šáš ty zvíře, ty takhle kámo, fakt to bylo hnus úplně. A on byl psycho, jako on zrovna byl psychopat, samozřejmě tam byly učitelky, kterým bych zavázal i tkaničky, že byly prostě hodný, byly normální. Jo. A pak tam byly samozřejmě učitelé, s kterýma jsem třeba jako nebyl za dobře, ale nedovolil bych si v životě k ním tady to. Jo. Ale tady to byl prostě skvělý fašista kámo, který to fakt dával sežrat jako všem cigárům tady na škole, že to jako o něm bylo jako známý, jako fakt, že to je prostě fašou. Prostě pro Němčour úplně šílený, a bohužel ne moderní pro Němčour, nějaký, který by cenil jejich ekonomiku nebo něco, jasně, ale to prostě skvělý nácek, který by nejradši vrátil Hitlera, že jo, to prostě úplně to, takže dělali jsme tu jako p***oviny, ale byli jsme zároveň, nebo užili jsme si zároveň ty nejlepší léta, protože tady byla fakt taková, já nevím, mě to přišlo tady jak pasťák, fakt, to nebyla škola, no, protože přestože tady máš normální maturitní obory, a je jich tu dost, těch maturitních oborů, tak prostě jak to bylo propojení s těma jako učňákama, nebo s učňovskýma oborama, a na tom dvorku hlavně tam fakt kámo byly, tam se jeli pecky, tam prostě, já nevím, třeba moje spolužečka ze třídy, hrozně hezká, chytrá, hodná holka prostě, že jako fakt frajer, taková moje jako
dětská láska, kterou tajně miluju do teďka, víš co? Mm-hmm. Tak to byla prostě frajerka, která chodila každý den do školy prostě s tím, že měla kolu a měla v tom prostě rum, raketu rum. A mě se ožírala během hodiny. A můj ten spolusedící, co byl místo předseda, tak prostě máme hodinu, on se jako balí jointy v klidu v lavici prostě. A tak, jakože úplně, tam se děli zlá, kluci se nomé šnupali párno, vole, prostě vzadu v lavicích. Tak jakože úplně jako hauze, to byla fakt šílená střední. S frajerkama tady sejeli jako velký komba, že jo? A byla to jsme dělali fakt s***y, kámo. Jakože kámo, tak tady to, ten nejlepší příběh, to je, že uvidějí ty dva, který se to týká, jestli to uvidějí, kámo, tak se dobijou ještě víc navzájem. No. Měl jsem kámoše. No. Jára se jmenoval, nebudu říkat příjmení, abych nebyl úplně konkrétní, ale byl to Jára, ne, žádný Jára Olach nebo tak, Jára prostě tady za střední. A byl to kámo cigán, který měl italský příjmení a říkal, že je Ital. A možná asi i je třeba z části, já nevím. Aha. Ale dělali jsme si z něj prostě indián cigánský, který říká, že je Ital. Že měl kámo nejdelší vlasy, třeba pocet. Fakt měl jako, že poprvé vlasy. No. A on byl takový taky z ulice, víš, že jako už na té střední měl už za sebou Pico éru. Že už jako na střední přišel, jak vysloužili feťák. Byla s ním hrozná a my jsme dali furt kung fu věci, že jak byl prostě cigoš, tak měl na ty kung fu filmy, že a cigáni jsou takový, že prostě přijal, more, dám ti kopačku, dík, jak zvednu tu nohu, plesk. Mu předváděj, vole, to Jackieho Chana, Bruce Leeho a tak. A my jsme dělali furt sr***, jakože třeba, vole, jsem k němu přišel a říkám, udělám. A Fred se toho chytě a normálně jsme z takovejhle jakoby rádoby chvatů naznačovaček jsme pak do sebe začali útočit, ale skončilo to tím, že já jsem třeba vzal lavice a hodil jsem jí po něm. Jakože fakt, jako úplně real, nebo třeba on prostě procházel utíkámi a já jsem prostě takhle kopil lavice, kámo prostě lavice, ples na druhou, na třetí, ale mě to uvěznilo. A takovýhle hovor, prostě fakt jsme dělali sračky. No a on, my jsme byli jako přehecovaný a on měl, byl takový, že se nenechal vyprovokovat, že na to, jak byl blbej, jak byl vlastně chytrej docela. Takže, no jakože dělal pít, tak víš co, 15. švete, že nejseš chytrej prostě. No ideálně. A já taky jsem třeba nebyl vůbec chytrej, nejsem ani jako teďka nějak extra, ale předtím jsem byl fakt úplnej. No a jednou jsme jako na cigáru, na přestávce, že jo, a k nám do školy chodili tři takový jako nácko, nebo čtyři, možná jich bylo víc, nevím, aspoň tu 3-4. A byli prostě jako vyholený a tehdy nosili jako žeranec Everlast a nebylo to takový jak teďka, že prostě normální kluci, já nevím, dělají bojový sporty a mají rádi všechny národnosti. Dřív to bylo takový, že spíš když se dělal bojový sporty, tak si byl takový trošku doprava. Aha. A oni tehdy nějak jako zkoušeli nějaký hroty, ale nějak to jako nedopadlo, nebyl to nějaký extra hrot z toho, že vole, ale zase, že my jsme tady měli kluky, že tady párka jako naběhli od nás kluci a bylo to jako v pohodě, srovnalo se to. No ale s tím jedním, tam byl takový jako mini hro, že jsme na tom cigáru, ale tam stojíme a říkám tomu Járovi, tomu vole indiánovi vlasatýmu a mu říkám, kámo, s tým by tě tady dobili všichni tady ty náckové. Jeden, každý z nich po jednom by tě dobili jak psa a mu úplně, děláš. No, ty myslíš, že mě by tady zbyli, jo. Říkám, no kámo, by tě sestřelil na jednu. A vedle mě stála kámoška tehdy Rebeka. A ona mě znala a věděla, že to dělám ze strany, že ho jenom hype, že provoku. A ona se strašně smála, protože věděla, že si dělám p***a. A já to úplně přeháněl, že a kámo, ty seš kdyby se nechal rozbít od frajera, ty jsi koště, ty jsi tak neschopný, by tě zostudil, se bojíš, viď? Takhle jsem ho kámo hrotil, ale v kuse. Aha. Fakt jsem měl non-stop flow, frajer se říká, jo, OK, otočil se, no, frajere. Tak úplně přišel, hej, blesk, vypálil frajera. Frajer mi řekl, jak jsem myslím, že jsem i krehu prostě čeho vypálil, vrátil se a spokojenej. A dal si vole cigáru. A ten týpek úplně ten nácik, lepe, co? Nevidím, co ani dělat, že fakt z ničem prostě přijde. Hej. Ne, vypl. Takže jako takovýhle věci. Prostě vole, hloupý dětství. Hloupý dětství, strašně. OK. Co může vyrůst z vole zpěka, jako já, který vyrůstá na takovýhle místech, chápu? Takovýhle super člověk. A já. Tak to byla teda úplně šílená jízda, co na to říkáš, Fubi, nebo jak se jmenuje, Fubi, jak se jmenuje, Pubi. Fubi. Ježíš. Byla to teda šílená jízda, děkuju, že jste se koukali. A nezapomeňte se podívat na Fizzyho merch. Fizzyho merch. Asi končíme tady, ne? Že? Končíme. Jsem se zhulit ke mně domů. Kde se narodí. Když se to prostříneš a vynecháš tu věc, tak to bude úplně jasný, co jsem ti řekl. A proč se tak směješ? A proč koukáš takhle?
Jdeme, ukončujeme to tady, je to závěr, ten je na konci až. A jak se to jmenuje? Kde se narodil Wolfgang Amadeus Mozart. Je to tak. Mladý Mozart. Je tak. Mimochodem mám venku jednou, ti koupím dům, album, mámo. Mám doma venku album, jednou ti koupím dům, mámo. Nejdeš to všude, tak to poslouchej, sdílej, označuj a komentuj. A přijďte na koncert, protože Práža říkal, že tam prej odzpívá jednu písničku Penažova sám. Na koncert přijďte, já tam nebudu. Ale budu tam. Ne, hele, odkazy budete mít na album... Na Spotify. A jednou ti koupím album Dům, mámo, barák. Takže to poslouchejte a zpívejte si taky. Vítězství a napište, koho chcete do příštího dílu, kde se narodil a jestli se vám líbí tahle série. Což asi jo, ale spíš řekněte, kdo... Jakoby záleží, no. Ostatní díly nebudou 3 hodinový, nebojte. A jdeme se už zuhlit? Great. Thank you.